partnerském soužití musíme rozlišovat dva partnery. Jeden partner je ten reálný, kterého máme v hlavě, který žije vedle nás, a ten druhý partner je fantazijní, to je ten, kterýho si nosíme v hlavě. Problém těch dvou partnerů je v tom, že my máme tendenci je ztotožňovat, i když ve skutečnosti jsou to dvě úplně různé entity. Tenhle ten rozdíl je obzvlášť důležitý v okamžiku rozchodu nebo v okamžiku nevěry, protože tam dochází k tomu, že když ten partner je smutný nebo stýská se mu potom ex-partnerovi, tak si vyvolá místo toho reálného partnera, toho fantazijního, a s ním si začíná povídat. Tady vznikají neuvěřitelně dlouhé monology, které se odehrávají jenom ve hlavě toho člověka, v podstatě se jedná o samomluvu. A tyhle ty rozhovory mají jednu nevýhodu, a to, že ty fantazijní postavy zrcadlí stav toho člověka. To znamená, když ta žena třeba je nešťastná a stýská se jí, tak rozebírá s tím svým ex-partnerem v té fantazii, proč se rozešli. A hlavně v tom okamžiku, kdy ona je nejvíc nespokojená, tak si jí vybaví věta: já jsem se s tebou musel rozejít, protože já jsem konečně poznal tu pravou lásku a s tebou jsem byl jenom se soucitu. Tahle ta věta byla řečená v realitě jenom jednou. Bylo to v hádce, kdy ona na ní tlačila, aby se on vrátil zpátky. On prostě už nevěděl, co má plásnout, chtěl ji od sebe odkopnout. To znamená, podle zásady, udělej tomu něco hrozně hnusného, aby už dal pokoj. Tak vám řekl tuhle tu hnusnou větu a ta žena si přehrává tuto větu do kolečka a dokola, i když v té situaci, kdyby jí viděl ten partner reálně, tak by jí tu větu nikdy neřekl. Takže ta věta, která byla řečena jednou a měla úplně jiný účel a vůbec není pravdivá, je v té hlavě tisíckrát přehrávaná, a to v té době, kdy se ta žena cítí nejhůř. Tenhle ten mechanismus, to znamená té debaty s tou fantazijní postavou, má za následek, že ta žena prostě má pocit, že ten muž nemá srdce. Že kdyby měl to srdce, tak by tuhle tu větu nikdy neřekl. Ano, on opravdu nemá srdce, protože to není reálný partner, ale fantazijní. Bohužel tyto fantazijní postavy bývají někdy víc ideální, než jsou ty reálné postavy, anebo v tomto případě jsou mnohem víc démonické než ty reální partneři.